Linka 143. Směr Stadion Strahov. Autobus není určen pro přepravu cestujících. Linka 143. Směr Dejvická. Koleje Strahov. Příští zastávka Malovanka. Hládkov. Příští zastávka Vozovna Střešovice. Vítězné náměstí. Příští zastávka Dejvická. Dejvická, přestup na metro a konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Terminus, please exit the bus. Picassova, příští zastávka, terminál 1. Terminál 1. Vítejte na letišti Praha. Odlety do zemí mimo schengenský prostor. Welcome to Václav Havel Airport Prague, Terminal 1. The departures from here are to the non-Schengen countries. Příští zastávka, Terminál 2. Next stop, Terminal 2. Terminál 2. Odlety do zemí schengenského prostoru. Terminal 2. The departures from here are to the Schengen countries. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Terminus. Please exit the bus. Pozor. Manipulační přejezd. Odstavná plocha. Letiště.